Tak schválně, dáme si nějaké ty covidové informace, protože jsme byli nuceni koukat se dneska a tím byli nucení, myslím, že okolnosti nás donutili a já jsem donutil čet, aby se koukal se mnou na Čau lidi. Což určitě znáte, Čau lidi, je ta úžasný pořad od našeho ještě úžasnějšího premiéra Andre Babiše. Říkal tam nějaké zajímavé věci, co mě asi nejvíc zaujalo, tak bylo to, že mluvil o tom, že použil minulý týden slovo cizáci a že to není prostě, jako neuvědomoval si, že to slovo je pejorativní, že je negativní, že tím způsobem, jak ho použil, tak zněl jako úplně příšerný nějaký xenofob nebo něco takového. A takže teďka je mu to strašně líto a samozřejmě, že se toho hnedka chytila nějaká média. Co já navrhuji je, že prostě nechápu, co dělá ta naše cancel culture. Co tím chci říct je, je prostě neuvěřitelný, jak prostě lidi říkají, jakou, jakou ohromnou moc má ta cancel culture, jak prostě kdokoliv, kdo je nevinný, tak je z něčeho obviněný, že je rasista nebo xenofob a hnedka skončí. A prostě, jak, je, jak to, že Babiše je imunní, jo? Já, já si myslím, jako, že, že ta cancel culture tady v tomhle případě absolutně selhala, jo. A měli jsme prostě hnedka na něj hodit plnou cancel culture a zbavit se tím Babiše, ale. Nějak prostě Babiš je vždycky několik pro kroků před námi a prostě použil špatný slovo a stejnak, mu, stejnak jsme ho nedokázali sundat. Jako nechápu, jak je to vůbec možný. A... Jinak to, není to cancel enough, já nevím, co máme na něj používat, jako já jsem to snažil, teď přece jenom používá jako často, často různý právě xenofobní výrazy a tak dále, jo, to, to že předpokládáme, že v nadcházejícím období se, se migranti stanou ohromným problémem, protože to se hodí strašně moc do voleb a samozřejmě se to hodí strašně moc do voleb proti pirátům. Takže já jenom očekávám, když se začnou řešit nějaký nový migranti nebo nějaký nový uprchlíci, jenom kvůli tomu, že jsme se to Babišovi Perfektně hodilo. A co ale je teďka důležitý říct? No, on tady tohleto adresoval jenom částečně, ale mluvil tedy hlavně o tom, jak si můžete i všimnout, tak prostě byl na pivu. On byl skutečně na pivu, mohl se konečně zachlastat, ale to byla scéna, když se skutečně jako kouknete na jeho, na jeho pití, protože mě to, mě to osobně, ne ahoj lidi, ale ahoj lidi, a mě, to, mě to skutečně zaujalo nechá si tady přine, přinést pivo a následně mluví, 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 mluví a potom, potom, potom se napije, jak kdyby Martin Rota se snažil. zdraví. Jo, a jako vidíte, vidíte prostě, that, death man never drink um, duff in his life. Prostě mě to připomnělo, mě to připomnělo prostě jenom tady tohleto. never a duff in his life. A tady tohle to znamená, že bude demonetizovaná hnedka. No ale následně teda před svým krásným byt, před svým krásným barákem s krásným bazénem mluví vlastně o těch všech ostatních důležitých věcech. Zmiňoval očkování, zmiňoval to, jak se neuvěřitelně daří očkování, což já s tímhletím jako docela souhlasím, že teďka už ty čísla jsou vážně krásná. Dostáváme se na nádherných 113 tisíc jako za den, a což, je, což je úplně super. To znamená, že jsme na nějakých, myslím si, že 600 tisíc lidí za týden. A jestli takhle bude pokračovat, Jenom lepší. A já sám dostávám teda dávku v úterý, takže se nemůžu dočkat. No a to, co bych ještě chtěl jako tady tohle zmínit, není teda on řeší hlavně to, že hromada starších lidí se nenechala očkovat. Hromada starších lidí se nedochala očkovat. A že že možná teďka jako lidi se snaží mířit na mladé, ale že skutečně jako řešení není mířit na mladé, že skutečně řešení je mířit na ty starší, který by se měli nechat očkovat a aby se to všechno jako dotáhlo. Já tohle samý budu muset asi udělat v rámci v rámci mé rodiny, že budu muset trochu jako popohnat některé členy, aby se, aby se šli, šli nechat očkovat. Ale myslím si, že dál, tak jak by to mělo probíhat, tak bychom se snad měli dostat do nějaké rozumné úrovně, kde ta pro proočkovanost bude skutečně znát. To co, to, co dál bych jako aspoň tady, jako že on adresoval jenom částečně, že. Že se otevíra, budou otevírat různé věci. Mluvilo se taky o tom, že roušky by se měly možná odstranit. A zároveň strašně zajímavý bylo to, jakým způsobem mluvil. Tak to znělo, že vláda jakože ty, ty opatření byly drsné převážně na pohostinství, na restaurace a tak dále. A zajímavý mi na tom, jakože znělo, jako kdyby to byla prostě nějaká. Věc, která se stala sama od sebe, a že ty nařízení a ten chaos s tím spojený nebyl prostě problém tady pana Babiše, ale to bylo prostě něco, co se stalo mimo jeho kontrolu, nebo, nebo dokonce jakože proti jeho kontrole. A což je přirozeně absolutní totální hovadina, ale tak, jak to říkal, tak byste normálně fakt měli pocit, že on byl celou dobu nejlepší kámoš všech restauratérů a tak dále a ty ty, a ty nařízení ty chaoticky daný nařízení byly především prostě nějaká síla přírody která přišla. Jo, takže on to on vlastně v v podstatě říkal, že chybou byly nařízení, ale rozhodně chybou nebyly jeho nařízení. Byly to nějaký hypotetické nařízení, které se od někud objevily. Což mě vede k tomu, abychom mluvili o tom, že dneska byly zase další protesty proti covidové totalitě. Na Václavském náměstí demonstrovali příznivci hnutí Otevřeme Česko. Já jsem tady byl chvilku zmatený tím stylem, že jsem si nebyl jistý za co vlastně protestují v tomhle bodě, hlavně kvůli tomu, že protestovali za otevření, za otevření restaurací a barů a tak dále, a to už je otevřený, tak je to takový těžší jako proti takovýmhle věcem, jako, proti takovýmhle věcem protestovat, ale stále tady mají prostě ty školy, které mají určité omezení, roušky, Roušky ve školách tam rozhodně jsou a zároveň můžou protestovat proti záležitostem, kterými jsou různý, jako teďka chci říct kampaně ohledně očkování. A to znamená, že prostě covid pasy například. Nechtějí lidi ty covid pasy, že prostě aby se někdo nechal očkovat, a že aby byli lidi tedy donucení se nechat očkovat, že je to rozhodně jako špatný, že je to vlastně určitý covidový výrání. A tady dokonce máme, máme prostě trikoloru, která s nimi argumentovala přesně tímhle tím stylem, takže tady prostě jako vidíme, že dokud mají podporu právě těchto, těchto covid pass, free hacks, Ok, to je, to je zajímavý vidět free hugs od, od této kategorie lidí, ale dobře. A to, co... Takže stále je jako proti čemu rozhodně teda protestovat, jenom mi přijde, že je vlastně zajímavý na tom, že všechny ty věci, proti kterým oni protestují, nebo za který protestují, tak jako ve finále budou Jakože v podstatě díky tomu, že hromada lidí se nechá očkovat a tak a ten covid přestane být větší a větší problém a následně my se skutečně jako vrátíme 100% do normálu, nebudeme se bavit o žádných rouškách, nebude se bavit o nějaký jako nutnosti očkovat, protože většina lidí, který budou ochotní se očkovat, by mělo vytvořit tu dost k tomu, aby právě už nedocházelo k těm dalším problémům, tak vlastně... Oni protestují proti věcem, které přestanou platit v určitém bodě, a jakože je zajímavý je to, že se tohle často nestává. Jo, že většinou lidi protestují za něco, co jako musí dělat skutečně jako velké věci, aby se změnily, jako já nevím, když budete prostě jako protestovat proti nějakým systémovým problémům, tak se nedá očekávat, že ty systémové problémy se jen tak změnějí, ale proti všemu, proti čemu protestují oni, tak prostě za, můžeme říct, že za rok prostě tyhle ty věci už nebudou existovat pořádně. Což musím říct, že musí být jako z hlediska aktivismu, musí být vlastně strašně super. Jo, protože prostě protestujete za něco, co, co nakonec jako, co dosáhnete. To je jako, já bych, já bych z toho měl neuvěřitelnou radost. Jako, dobře oni v tomhle ohledu. No, co ještě bych mohl dále jako zmínit, tak je, že tady, tady pan Babiš si samozřejmě stěžoval na opozici, což je to, co, co, co nedokáže nedělat, a, že na nějaký výčitky mluvil, mluvil o tom, že momentálně se budu snažit a, snažit vlastně myslet hlavně na důchodce, plánují prostě nějaký programy, které mají být určený právě na důchodce v roce 2022 a další věci by měly, by měly přijít, jakože že zároveň tam mají být nějaké investice, které pomohou prostě české republice a zdůraznil, že česká republika je čtvrtá nejméně zadlužená země Evropy, takže my jsme na tom prostě absolutně úžasně. A problém bych tady jako možná si dovolil kolikrát jako říct, že ono to neznamená zase tolik, jako že lidi strašně rádi mávají dluhem, ale tak, jak funguje prostě naše fiskální politika obecně, tak prostě mluvit o dluzích stylem, jako že prostě když máte malý dluh, tak to znamená, že jste na tom líp než ostatní, tak to úplně nefunguje. Podobným způsobem, jako můžeme argumentovat jednoduše řečeno, já to řeknu takhle, já osobně v tuhle tu chvíli splácím půjčku. A tu půjčku jsem si půjčil na to, abych mohl podnikat. Jo? A ta půjčka, kterou já mám, tak zároveň jsem schopný splatit z jiných peněz, který mám. A teďka, co tě co těm chci říct, je, že to že, nemám, to, že mám dluh, není ve skutečnosti problém, je to výhoda. Mít dluh je výhoda a ne problém v mnoha případech. A takhle podobně to může fungovat i u těch zemí. To znamená, že dluh nezbytně neindikuje problém a když někdo říká, když budete říkat, že Česká republika je čtvrtá nejméně zadlužená země, tak tím to neznamená, že, má, že jsme čtvrtý v nejlepší jako F ekonomice, že vyhráváme ekonomiku kvůli tomu. Naopak v mnoha případech právě ty zadluženější země ve skutečnosti na to mohou být lépe, protože pokud máte pokud jste zadlužený, ale dobře ty peníze jsou daný do věcí, který vám pomáhají dále v růstu, tak to může být velice pozitivní pro vaši budoucí ekonomiku a pro váš budoucí národ. To znamená, že prostě tvrdit: hele, My jsme nejméně zadlužený, není to jako čtvrtý nejméně zadlužený. To neznamená moc. Jo. Mě vždycky zajímalo, komu je ta země zadlužená. Mnohdy to je v, v, svým občanům, jiným jako zahraničním investorům, ale v podstatě obecně se dá říct, že lidi jsou zadlužený nebo jako země většinou jsou zadlužený svojí budoucnosti. A to samý platí jako o jakýchkoliv jiných jako dluzích nebo tak. To znamená, že tak, jak funguje prostě moderní monetární politika. Tak jde, tak jde o to, že v podstatě dluh vytváří další prachy. Jo, do nějaký míry se to tak jako dá říct. A to znamená, že kolikrát prostě to, že, to, že máte to, že jedete na dluh, znamená, že můžete prostě vytvářet větší množství další jako hodnoty. Je to složitější. To neznamená mimochodem, že dluh jako takový nemusí být špatný. Může být mnoho různých špatných dluhů. Jeho způsobem, jaký Řecko třeba bylo zadlužený a dále, jako i zadlužený nějakým způsobem je, je rozhodně špatný. Jo? A můžeme dát jako příklad mnoho různých zemí, ale to neznamená, že samotný dluh je špatný. Takže to, že on to jenom takhle ukazuje, jenom prostě je nečistný způsob, jak prezentovat ta data v mnoha případech.